V sobotu 26. června se ve 13 hodin na letišti Sazená sešli nadšenci létání na besedě s pilotem Airbusu A380 Davidem Hetzlem. Na programu nebyla jen beseda, ale i mnoho dalšího. Je to akce zájmové skupiny Dopraváky.cz ve společenství s klubem plastikového modeláře ze Štětí a je to v podstatě takový první společenská akce, kde se skupina Dopraváky.cz prezentuje a vlastně představuje se širší veřejnosti s tím, že probíhá tedy diskuse s naším čestným hostem, tím je pan kapitán Hetzl, a poté dalším programem budou vyhlídkové lety a volná diskuze. Dopraváky.cz je zájmová skupina, která sdružuje modeláře, piloty, spotery, to jsou lidi, kteří jezdí třeba na letiště fotografovat letadla, a všechny ty, kteří mají zájem o letadla a o lítání. Primárně to vzniklo z modelářství, kdy vlastně modeláři stavějící dopravní letadla založili vlastně tuto zájmovou skupinu Dopraváky. Pilot je osoba, která ovládá létající stroj jako letadlo, vrtulník i nemotorový letecký prostředek. Oficiálně je za pilota považován držitel platného pilotního průkazu nebo pilotní žák. V každém případě tato osoba zajišťuje plynulý let, věci s ním spojené, a být pilotem je snem řady lidí. A i pan Hetzl začínal lepením modýlků a sněním o dráze profesionálního pilota. Jsem hrozně rád, že třeba se objeví dotaz, který do té doby ještě nezazněl, protože je pravda, že ty otázky na tu 380, na ten život a lítání s 380 se opakují, ale čas od času je to nová otázka. A je to trošku jako potom prekérní situace pro mě, protože ty otázky, které samozřejmě už jsem slyšel a odpovídal několikrát, tak se bych řekl, že jsem na nich zapracoval a možná ty odpovědi podávám sofistikovaněji. U těch nových je to vždycky jakoby od začátku, ale nespomenu si, jestli dnes zazněla nějaká taková, možná zazněla ta otázka na to, který je nejdelší let, ta zaznívá dost často, ale málo kdo se ptá na to, který byl ten nejkratší let s tou 380. Mimo besedu bylo umožněno zájemcům absolvovat vyhlídkový let ultralehkým letadlem. Letím poprvé. Taky poprvé, jsme tady všichni poprvé, takže děti, já a letíme. Zajímám se nějaký čas o to, s Petrem Hlaváčkem jsme kamarádi už spousty let, vím, že dělá ty plastikové modelařiny. Já jsem byl oslovený, abych se účastnil vlastně dnešní akce jako host a stal jsem se vlastně čestným členem spolku Dopraváci a rád jsem tu pozvání samozřejmě přijal, protože s Petrem nás spojí už na dlouholeté, nejdřív online přátelství a poté taky fyzicky a vlastně před několika lety, dneska už můžu říct před několika lety, protože jsem byl ještě i u Emirates, takže to už budou asi 2-3 roky, jsem dostal od Petra nádherný model A380, který on složil, a vlastně s ním vyhrál i jakousi soutěž, úplně si přesně nespomenu kterou, a měl jsem ho dneska ten modílek přinést, ale bohužel dneska jsem ráno zjistil, že utrpěl jakousi poruchu podvozku. Takže jsme nemluvený s Petrem na jeho generální opravě a poté bude zase k nahlídnutí a k dispozici. Jak řekl Leonardo da Vinci, jakmile vyzkoušíte létání, budete navždy chodit po zemi s očima obrácenými k nebi, protože tam jste byli a tam se budete vždycky chtít vrátit. A snad i takový pocit si odnesli ti, co se proletěli nad hlavami ostatních. Pokud byste měli zájem se stát členy Dopraváků, zbystřete. Máme webové stránky Dopraváky.cz, teda to už je v názvu, a samozřejmě zájemci nás mohou kontaktovat přes e-mail anebo přes webové stránky. Můžete se stát také členem plastikových modelářů Štětí, kde se již nyní zapojují do tvorby modelů letadel všechny věkové kategorie. Věnovat se lze modelům aut, tanků a mnoha dalších. Kontaktní údaje naleznete na facebookových stránkách Klub plastikových modelářů Štětí. Celá beseda byla úspěšná a k vidění byly právě i modely letadel štětských modelářů. Takže letu zdar!